Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Enjoy the video. Setpo 100% fokus, on to vidí taky. On to vidí taky. Že mě úplně debilní hry. A ten skin je pěkný, tady ten. Řeknu a to je druhý on. Měli jít reset, no. Tak v pohodě. Já vůbec neznám ty všechny skiny, co má. Já neznám skoro žádné skiny, já znám pár skinů a na Vayneu, na ty čempy, co hraju, no. Můžu jít tady, prosím? Nemůžu, dobře. Rozumím. Time to watch him burn.
Going to do the wishes. Já se na to dívat úplně nebudu. Where the fuck I am. LGT Neo, díky za follow, vítej. Čau ves. Pak mi to musíš poslat. Znova, protože já to ztratím. Půjdeš ty malá kryso, no půjdeš, no jasně, že jo. Nerozumím to, co dělá ta karma, vole. No má jeden z největších sustainů a dostal hrozně přes piču. Pro mě mýho brata, snaží se soudit, nevypínám data.
Let's go. Půjdu pro krabíky. Teď nejde, mama. Jdem do lodky, to pedete, to pedete, to pedete, to pedete, tady je to, wow, wow. Já nemůžu, kamo. Easy. Já jsem šel pro ty voidy, ale ty voidy už tam zežrali, že jo? Vole. Fucking down, very very new. Don't tell you very what to do, but it's very cool. Nice. Good job. You want to deliver, don't you? Ne, vize.
Ne. Na to myslela. No. Do now all I wanna do now. Sorry that you wanna do with me. Do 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 do. Jsi píči. The note, we take a note. Dobře. Jsem dostal přes píču tak trošku. Nečekal jsem, že by dá takový damage, no. No, no, no. You wanna go. Mi chybí, vole, a hry na mi chybí do piči.
Ty koupil lepší vypínač. Víceméně jsem si koupil lepší polístky, no. Non-stop pressure na botu. Non-stop. To božky, chápeš? Ty vápky. To do everything I got inside, I won't give up, give up. I got inside, I won't give up, give up, yeah. Easy. Ty pičo, já to tahám jak debil. Já to hrozně tahám. S tím džinem teda no, okej. Okay. Já jsem o 3 levely, kámo, nad tím.
Bez pojistek to máš píši, no, borci. A ta písnička k tomu, ty vole. Když počkej. Do. Poši, ej. To. Je kousek. Je kousek a už letím. Dobře, tak to nic, tak to už nejdu. Ty tany, ty jsi můj tany talisman. To jsem dojebal. Ty jsi můj tali, ty jsi můj tali, talisman.
Jiji, bez pojistek není prostě výhra, no. Není vidět na výhru.